Dobrý den, zdravím všechny fanoušky, sledující a především odběratele našeho YouTubeového kanálu Autorace.cz. Chcete vzít kamarády na víkend do Monaka? Nebo chcete vzít svoji velkou rodinu a jet na 3 týdny do Chorvatska? Už se nechcete tísnit v těch malých SUVčkách, který poslední dobou nahradili stará, dobrá a prostorná rodinná MPV? Tak tu mám dneska něco přímo pro vás. Vítejte u testu Volkswagen Multivan T7 ve výbavě Live. Dnes tu máme pro vás Volkswagen Multivan T7 ve své poslední generaci a je to pokračovatel dlouhé a známé a velmi oblíbené řady osobních dodávek. To, co je novýho, je zejména tady ta přední část, která vidíte, že je taková jako více aerodynamická a jsou to úplně nový světla s novým designem. Vy tady můžete vidět dvojici těch ledek, protože u nás v téhle výbavě Live se jedná o Matrix LED světla. Ještě je tady takováhle linka denního svícení, která jde až k logu. Logo samotný podsvícený není, ale pokračuje potom dál, takže pod mě to vypadá, jako by měl Multivan zepředu tak trošku jako fousy. Co se týče těch světel, ty svítí opravdu dobře a zejména jako na ten segment dodávek je to opravdu nadprůměrný. Jsou to Matrixy, které dobře vystíňují okolní provoz, ta jejich funkce je téměř bezchybná. Jediný, co třeba ve srovnání s Volkswagenem ID3, tak ty ledky nejsou adaptivní, to znamená, že ta Matrix funkce a to vystíňování toho provozu před váma tady je, ale ta čočka je statická, to znamená, že se nepohybuje zprava doleva, takže nereaguje na pohyby volantu, jako to třeba má ID3 nebo ID4, potažmo nový Passat. No a my tady máme takovou základní jako šedou barvu, která působí tak jako trošku nenápadně. Na druhou stranu musím říct, že když jsem s ní během toho týdne jezdil a bylo různě jako takový škaredý počasí, trošku pršelo, tak ta barva je co do zašpínění se velmi, velmi vděčná a ta špína na ní zdaleka není tolik vidět, jak třeba na bílé nebo třeba na černé. A v našem případě jezdíme na 19-palcových kolech o rozměru 245 na 45 R19. Jestli si myslíte, že to dělá Multivan zbytečně nekomfortní a tvrdý, tak to není pravda a tady budu chválit, protože komfort je v Multivanu T7 opravdu na hodně vysoké úrovni. Pak si o tom povíme ještě něco víc, když budeme probírat jízdní vlastnosti, ale tyhle 19, které tady můžou být jako nejvyšší a největší kola, tak opravdu tomu komfortu nepodepsali se prostě na něm nějak negativně. Tak, zadní část Multivanu vidíte, že je to tady podřízeno aerodynamice, jsou tady takovýhle přesahy, jo, a je to všechno kvůli odtrhu vzduchu a efektivitě snížení spotřeby, která je tady u Multivanu mimochodem velmi dobrá. A o tom si taky potom povíme, když budeme se mluvit o motoru. Co se týče tady těch zadních dveřích, tak ty jsou výklopný samozřejmě úplně celý. Co mi tady ale trošinku chybělo je, že se nedá odklopit jen to sklo, musíte opravdu otevřít celý ten prostor, takže musíte si dávat trošku pozor, jak blízko stojíte u zdi, protože ty dveře jsou opravdu dlouhý a jde o to, abyste je prostě když budete stát a připarkovat se ke zdi, tak abyste s něma nenarazili právě buď do nějakého sníženého stropu nebo do té zdi za vámi. No, takže to je jen tak letem světem a tady na levé straně máme palivovou nádrž, kterou my plníme v naší motorizaci naftou. A pojďme se tady podívat, jak to vypadá v Multivanu vevnitř a co nabízí v interiéru pro svoji posádku. Přístup do Multivanu v naší výbavě Live a několika příplatky je bezklíčový. Takhle vypadá klíček od Multivanu. Už na první pohled vidíte, že je tam nějak o moc víc tlačítek, než bývá standardem. A pak máme ještě jeden menší ovladač, který má úplně perfektní zpracování, mi se moc líbí. A je to ovladač nezávislého topení, který tady taky máme. A co se týče toho otvírání, můžete samozřejmě zamknout, odemknout, otevřít si pátý dveře, ale můžete elektricky otvírat i tady tyhle boční, jak jedny, tak druhý. Je to velmi praktický a musím říct, že ten chod těch dveří je velmi jemný, velmi tichý a ty dorazy jsou takový jako měkký. Samozřejmě nemusíte to dělat jenom klíčkem, můžete to ovládat i klikou.
Co se týče předních dveří, tak tady nejsou žádný jakoby soft close nebo něco takového. Vždycky samozřejmě musíte normálně otevřít, zavřít. Co se mi teda trošku stávalo, že ty přední dveře potřebují větší důraz. Čekal bych, že jako to lehce zapadne a zaklapne, ale ne, musíte se do těch dveří trošičku víc opřít, aby se zavřely. A dost často se stávalo, že když jel nějaký spolujezdec nebo i já tady vepředu, tak jako ty dveře zavíráte na 2x až na 3x. Tady bych to čekal, že to bude trošku jakoby snadněji, ale musíte s tím prostě trošku víc střísknout. No a ten vstup je bezklíčový a můžete si ho nastavit samozřejmě i tak, že se odemkne to auto i zamkne, už když jenom se k němu přiblížíte, nemusíte na tu kliku ani šahat, ale jak je to standardní, tady ten keyless systém, Casey, tady s touhletou Volkswagen prohlubní, jak když za tu kliku vemete, tak se celý auto odemkne. Ty zadní dveře potom tady mají takovýhle tlačítko, jo, jak na odemknutí, respektive otevření, tak na zavření dveří. No a my už se můžeme podívat teda, jak to vypadá v interiéru. Interiér, jak byste čekali, je velice, velice prostorný a já budu chválit jeho zpracování. Jsou tady kožené sedačky dvoubarevný, velmi hezký, který mají i dostatečnou tady boční opěru. Tady je ten sedák dostatečně široký. Máme tady k dispozici elektricky ovládanou bederní opěrku, která může vás víc tlačit dozad nebo míň. A ještě si ji můžete posouvat nahoru, dolů, takže můžete si vybrat, jestli vás víc tlačí v horní části zad nebo ve spodní. Ergoactive sedačky tady ale nemáme, ty ještě umožňují právě nastavení tady tohohle podpěry těch, řeknu, stehen a prodloužený sedák tady taky není, nicméně Volkswagen sedačky umí a i na dlouhé trasy jsou velmi pohodlný. Jak už u Multivanu bývá zvykem, máte tady i loketní opěrky, tady si všimněte tohohle čudlíku, to znamená jedna, druhá, spolujezdec má úplně to samý a to samý mají i ty lidi, kteří sedí vzadu. Tímhle tlačítkem si můžete navíc volit ten sklon, jo? Někdo chce mít tu ruku opřenou níž, někdo ji chce mít opřenou třeba, já nevím, o trochu výš. Můžete si úplně přesně zvolit jako v několika krocích tu výšku tak, aby vám to předloktí podpírala tak akorát. No a když se vyhoupneme tady nahoru, tak proč říkám vyhoupneme? Protože ono je to opravdu velmi vysoko. Nevím, jestli to tady bude úplně vidět, ale opravdu musíte se fakt vyhoupnout. A pro ty, kdo třeba mají trošku omezenou pohyblivost, trošinku mi tady chybí madlo, který si myslím, že měl třeba Volkswagen Amarok. Jo, a tady by se to fakt hodilo, abyste se mohli s nás vyhoupnout. Jediný, co můžete, vzít si tady tohleto madlo a pomoci s ním, ale kdyby to bylo tady takový to pevný, tak si myslím, že by to bylo o něco lepší, protože do Multivanu se nastupuje opravdu hodně vysoko. Co musím u Multivanu všeobecně pochválit, je zpracování. A to auto má jednu velkou devízu, který jsem si všiml. A to zejména ve srovnání s Mercedesem třídy V. A ta devíza je taková, že to auto nevrže. Protože já když si pamatuju, že jsme měli půjčený Včko od Mercedesu, bylo to EQV elektrický nebo i V300, tak prostě pamatuju si zejména to, že vzadu byly nějaký příplatkový sedačky, které se jmenovaly, myslím, Premium, v hodnotě, že jedna stála 56 000 korun. Jo? Byly vyhřívaný, byly ventilovaný, byly masážní, si myslím. 110 000 příplatek za 2 zadní sedačky a to auto mělo na to 3000 km. To tak neuvěřitelně vrzalo za ty prachy, který za to Mercedes tenkrát chtěl. To bylo úplně jakoby neadekvátní. A já mám velkou radost, že tohle Volkswagen nedělá. Mám pocit, že tady máme na to něco kolem 10 000 km. To auto ani nevrzne. Všechno je to fakt dobře slícovaný. Ty sedačky, ta palubní deska, ty dveře, ty výplně, všechno tady je prostě perfektní. A za tohle má Volkswagen u mě velikou pochvalu, protože čekal jsem to horší. Čekal jsem to takový jako víc dodávkovitý, ale oproti opravdu přímému srovnání s tou V-Class je Transporter T7 výrazně lépe zpracován. Tak, co se týče dveří. Tady vidíte kovový otvírání, to mě teda potěšilo, že to není nějaký plast, ze kterého časem sleze barva, takže to je za mě jedna pochvala. Tady takovej dekor, který imituje jakoby hliník, musím říct, že je velmi povedený. Tady měkčená opěrka a musím říct, že ta výška
těch dveří je zrovna taková, že když je zavřu, tak velice rád tady mívám položenou takhle celou ruku a je to pro mě velmi příjemný. Samozřejmě mám tady k dispozici i tu loketku, jak jsem říkal, ale nějakým způsobem mi vyhovuje tu ruku mít spíš výš a tato výška je pro mě úplně přesně akorát. Před sebou vidíme de facto úplně to samé, jako jsme minule mluvili o testu, kdy jsme měli Volkswagen Caddy, tak to je úplně to samé. Je tady klasický multifunkční volant. Já jsem moc rád za to, že to není ta dotyková hrůza, která se dává do ID3, nebo jsem to viděl i ve Volkswagenu Arteon. Krásně se to ovládá, ty tlačítka mají jistý chod, jsou vystouplí, takže vy i jakoby pod mě, když už se pak naučíte tu jejich funkcionalitu, tak přesně víte, co mačkáte a nebude vás to vůbec jako rušit, nebo nemusíte dávat zbytečnou pozornost tomu, abyste se na ty tlačítka dívali, protože nahmatáte prostě úplně krásně po paměti. Před náma digitální kokpit, který je velmi přehledný, můžete si ho různě konfigurovat, ty budíčky tady, jak mám třeba rychlost, nebo tady, jak mám teplotu oleje a takovéhle věci, si můžete konfigurovat taky. Když tam nechcete nic, tak si tam nedáte nic, má tam prázdné zobrazení. To samé můžete tady v tom Digital Cockpitu mít i navigaci třeba, jak vidíte, takže nemusíte zase očima jako přeblikávat sem na ten hlavní displej toho infotainmentu. Všeobecně graficky je to velice povedený a tady si dal Volkswagen záležet a je to opravdu hezky zpracovaný. Máte tady k dispozici i nějaký základní vzhledy, že buď máte kulatý budíky, nebo máte takovýhle modernější hranatý, nebo tady vidíte nějaký asistenční systémy, nebo a tak dále, a tak dále. Můžete si to prostě konfigurovat úplně přesně, jak chcete. Co se týče infotainmentu, tady je, nebo co jako hodně vidíte, je, že je tady prostě docela dost toho klavírního laku, jo, i kolem té kapličky přístrojů, i kolem toho infotainmentu. Já tady ten klavírní lak moc nemusím, to asi už víte z našich recenzí, je to prostě umatlaný, je to zaprášený a často a rádo se to poškrábe, i když tady potom zrovna nic škrábat nebudete, ale Volkswagen to rád dává i tady do těch středových částí, který tady naštěstí to tady není v multivanu a tam, když dáváte klíče nebo nějaký předměty, občas někam netrefíte, tak je to prostě fakt jako poškrábaný. Infotainment. Musím docela pochválit, zejména za to, že už relativně rychle nabíhá, což vždycky nebývalo zvykem. I ta navigace, i všechny ty věci, které tam jakoby máte, tak máte poměrně brzo k dispozici. Čeho jsem si ale všiml, že když máte připojený bezdrátový Apple CarPlay, tak jakoby ten infotainment je pomalejší. Jo? A když se třeba přesto potřebujete hrabat v té interní navigaci, tak ty reakce jsou hodně vlažný a celý ten displej je navíc poměrně horký, takže ten systém jakoby je asi dost zatížený. Tady ta softwarová optimalizace asi ještě nebude úplně dokonalá. Nicméně nebyly tady žádný restarty, nebyly tady žádné nefunkčnosti. Tohle musím říct, že už se konečně na MIB3 podařilo odstranit. Co se týče ovládání klimatizace, vidíte, že je to tady přes ten dotykový panel, takže klimatizace je tady samozřejmě Klimatronic, digitální, já ji mám teď vyplou, můžeme si ji tady takhle zapnout. Buď máte k dispozici tuhle tu klasickou, jakože to míříte na sebe, na nohy, na čelní sklo, nebo tady máte takzvanou Smart Climate, úplně stejně, jak to měl Volkswagen Caddy. A máte tady zahřát nohy, zahřát ruce, chladit nohy, čerstvý vzduch a takovýhle další jako věci, takže to tak jako víc moderně pojato. Teplota se volí samozřejmě buď tady, můžete mít stejnou se spolujezdcem, nebo můžete i tady takovouhle jako lištou na té levé a pravé straně toho infotainmentu, tou dotykovou lištou si to ladit zvlášť, jak potřebujete. To samé je tady dotykově udělaný ovládání, volba jízdních režimů, Eco, Comfort, Sport, samozřejmě tady máte k dispozici i režim individuál, na který jsem teda jezdil já. A protože tady máme příplatkový DCC volitelný ve 12 krocích, což znamená adaptivní podvozek, tak si můžete po velmi jemných krocích nastavovat, jak ten podvozek je tuhej nebo měkkej. A ty rozdíly mezi tím Comfort a Sport jsou takový, jako řeknu, pokud je k dispozici DCC, jak to já znám ve Volkswagenu,
tak vy máte tady komfort a tady sport, jo, měkký, tuhý. Ale když jsem vždycky DCC viděl ve Škodovce, tak mi to přišlo, že je to jakoby ten rozptyl je větší. Jo? Volkswagen jde odsud pocud a Škodovka šla odsud pocud. Jo? Že opravdu ten rozdíl mezi komfort a sport byl výrazný. Tady je takovej jakoby jemnej. Nicméně na komfort to auto opravdu je houpavý, drtivou většinu nerovností zvládá s grácí, ale když je ostrý přechod, tak je slyšet, že si ty kola dupnou, že nedržejí úplně hned na té cestě, oni fakt jako vymrštějí do vzduchu, potom dopadnou zpátky a dupne to, takže to auto v komfortu na větších nerovnostech, zejména na těch ostřejších, trochu dupe. Ten sport, jakoby řidičsky, je výrazně jako příjemnější. To auto má lepší odezvu, je takový jistější a máte větší přehled o tom, co se pod tím podvozkem děje. Na druhou stranu cítíte tam jakýkoliv jako drobnou nerovnost na té silnici, takže jako když to auto se pořád lehce takhle pohupuje, poskakuje, ale ta odezva jako od toho podvozku je lepší, takže můžete si tady prostě ve 12 krocích zvolit to, co vám vyhovuje víc a myslím si, že každý si to najde. Každopádně DCCčko určitě jako takový, jako celek jsem s tím byl spokojený. No a samozřejmě tady taky ještě potom dotykově ovládáte všechny jako asistenty, jo, když vám tady nevyhovují ty obrázky, tak si to tady můžete dát takhle. Je to asistentama samozřejmě úplně nařachaný, lane assist, side assist, rozpoznávání dopravních značek, eco assist, to je daný i tím, že tady máme samozřejmě automatickou převodovku, takže ta převodovka umí i vyřadit, je to teda 7stupňový DSGčko, ale je tam ta funkce toho plachtění, to znamená, když tady si dáte třeba ten režim Eco, tak ta převodovka dost často jako vyřazuje, když jako dáte nohu z plynu, tak to auto prostě jakoby plachtí. No a stejným způsobem tady takovouhle dotykovou ploškou se ovládají i světlomety. Jo, máme tady i příplatkový světla pro takzvaný špatný počasí, což je vlastně už tady v těch moderních letkách integrovaná jakoby mlhovka a tady ty světla pro špatný počasí nahrazují plně mlhový světla. Ještě tady v té přední části 2 výdechy klimatizace a tady máme prostor pro mobilní telefon, který se tady umí i bezdrátově nabíjet. Tady máme elektronickou parkovací ruční brzdu i s autoholdem, to znamená, když přijedete na křižovatku, nemusíte stát na brzdě, protože když byste tu brzdu povolili, tak se vám to auto začne pomaličko rozjíždět a když máte tady zaplej ten autohold, tak se vám to rozjíždět nezačne. No a jinak výhled z multivana, samozřejmě sedíte vysoko, výhled je veliký, jsou tady veliký boční okna a tady, abyste neměli úplně tak brutální ten A-sloupek, jakože on stejně brutální je, tak je tady malý okýnko, který vám trošičku ten výhled takhle šikmo, tam, kde se rád často schová nějaký chodec nebo i auto na křižovatce, tak abyste tam přece jenom ten prostor měli a viděli, co se tam aspoň částečně děje. K dispozici tady máme ještě panoramatickou střechu, která je teda perfektní. Máte ji tady nad řidičem i spolujezdcem, ale hlavně ji máte tady v té zadní části a ta poskytuje úplně královské světelné podmínky, opravdu toho přirozeného světla je tady spousta. A pak si ještě na to mrkneme, jak budeme v té zadní části. Tady ten dekor a všeobecně to zpracování mi přijde hezký. Tady tenhle prostor je ale vyplněný takovým tvrdým plastem, stejně jak u toho Caddyho. Jenže ten jsem tam moc nechválil. Jenže tady v multivanu je to prostě hezky zapracovaný a je to tady jako rozbitý, tady touhle imitací toho chromu. A já musím říct, že tady to na mě působí úplně jiným dojmem, než v tom Caddy. A opravdu třeba tahle přihrádka, ta je fakt jako pěkná. A je vidět, že třeba tady už se na některých věcech tolik nešetřilo, což jsem tenkrát u Caddyho kritizoval, protože když máte už takovouhle přihrádku, kam něco můžete dát, tak samozřejmě, jak budete jezdit, tak vám to tam bude jako lítat a hrkat, jo. No a Caddy to vůbec neměl jakoby polstrovaný, ani nějak měkčený a tady je to celý z gumy, takže tady to žádný hluk dělat nebude, když tam něco dáte a opravdu nějaký předměty se tam budou pohybovat. Ta schránka je navíc docela hluboká, takže tohle je za mě šikovný odkládací prostor. Samozřejmě máte i tady k dispozici další odkládací prostor. A4 se vám tam vleze, sice trošku s održenýma ušima, ale vleze. Není to tak velký, jak byste to možná v autě tohoto typu čekali, ale myslím si, že je to úplně dostatečný. No a jak jste si i všimli, máme tady samozřejmě příplatkovou výbavu Harman Kardon a opravdu ta hra je královsky.
A i to utišení toho multivanu tomu trošku nahrává, že si tu hudbu fakt užijete, protože na to, že sedíme pořád v dodávce, tak je to, řeknu, hodně na slušný úrovni a multivan se oproti svým předchůdcům hodně posunul směrem do osobního auta. Ono už to nepůsobí tolik jako dodávka, ale spíš, když s tím jedete, tak máte fakt pocit, že sedíte v osobáku, čemuž mimochodem nahrává i poměrně hodně velký rate a s tím autem se velmi snadno otáčí a velmi snadno najíždí jako do úzkých prostor, protože ten rate je tady opravdu solidní. No a tady bych vám popsal ještě tuhle středovou konzoli, kde tady máte nějaký odkládací prostor, který je mimochodem taky měkčený, velice chválím. Tady si můžete dát jedno, druhý, třetí pití, tady ještě další nějaká přihrádka a všeobecně toho odkládání na ty nápoje tady máte poměrně dost, jo. Vidíte to i tady vepředu, tady všude je to taky měkčený, tady si to navíc ještě můžete takhle zavřít, když potřebujete, takže opravdu toho prostoru je tady dost. No a vy si hlavně tady tím tlačítkem můžete nechat tu středovou konzoli takhle vyjet, tady vás na to upozorní. Zaklopte prosím středový stoleček. No a my se teďka podíváme vzadu na to, k čemu tady tohleto vlastně celý je a projdeme si zadní část vozu. Tak a co najdeme v zadní části? V zadní části najdeme samozřejmě prostor pro zadní cestující, kterých může být až 5. Já tady mám jenom 2 křesla, protože ty 3 zadní jsem vyndal, protože jsem potřeboval převážet nějaký větší náklad. Takže abyste neměli zkreslenou představu, tyhle ty 2 křesla, které jsou mimochodem kvalitativně úplně stejný jako ty vepředu, tak vzadu, tady ještě na konci těch kolejnic máte další 3 a jsou tam naskládány jedno, druhý, třetí vedle sebe, takže to není žádná velká obrovská lavice, kterou byste museli složitě vyndávat ven ve 3 lidech, jak to bývá, protože tady tohleto řešení občas bývá jako velmi těžký, ale opravdu i v jednom člověku úplně v pohodě tady tohleto křeslo jednak sklopíte a dva ho vyndáte z těch kolejnic a pak ho vyndáte pryč. Takže vzadu, v zadní části multivanu, tady v téhle kratší naší verzi se nachází standardně ještě 3 tyhle křesla. No a jak jsem říkal, ty křesla jsou hodně podobné těm, co jsou vepředu. To boční vedení tady už není tak jako velký, ale ty křesla jsou dostatečně široký a sedí se tady opravdu dobře. Místo nad kolenama asi úplně nemá, nebo před kolenama, nemá smysl popisovat, protože vy si tady můžete prostě dělat úplně, co chcete. Jo. Tady, když se můžete posunout ještě takhle dopředu, tím si můžete jako hodně zvětšit ještě ten prostor za váma. A ta maximální pozice je asi takhle, takže tady bych měl před koleny, já nevím, 25 cm plus. Jak už vidíte, k dispozici jsou tady stolečky, které jsou takhle, se dají zaaretovat v jedné, druhé, třetí, čtvrtý poloze, případně nějaký držáček na kávu. Když si to takhle víc klopíte, tak teoreticky se dou představit, že tady můžete si psát třeba nějaké poznámky, pokud byste potřebovali. A je tady tlačítko, kterým zavíráte tady tyhle elektrické posunné dveře. No a máte tady k dispozici i vlastní panel klimatizace a tady jsou potom ty výdechy, ze kterých jako jde na vás teplo nebo potom chlad. Samozřejmě, když máte puštěný nezávislý topení, tak se pomocí nich vytápí i celý ten prostor. No a já jsem vám sliboval, se podíváme, na co je tady ta středová konzole. Takže když tady zmáčknu tlačítko, konzole mi vyjede takhle nahoru. Já to můžu vzít tady a tu konzoli si, mimochodem podívejte se, jak to velice snadno jezdí, jo. Konzoli si můžu posunout klidně až sem. No a tady potom mám k dispozici ještě další dodatečný konferenční takový stoleček pro jednoho i druhého spolujezdce. A ten je opravdu bohatý, takže když tady budete mít, já nevím, děti, nebudete chtít po cestě zastavovat, budete se potřebovat děti nakrmit, jo, nebo všeobecně tady si položit notebook, cokoliv, tak máte k dispozici nejen ty stolečky před váma, ale samozřejmě ještě tady tyhle, nebo je můžete i kombinovat a musím říct, že to je velice, velice zdařilý. Tady tuhletu středovou konzoli si navíc můžete jakoby zaaretovat kdekoliv, tady v tom prostoru, kam až vedou ty kolejnice, takže možnosti toho interiéru a ta variabilita je opravdu obrovská. Tak a já už jsem tady teďka vzadu, kdybych tady měl ty
Kdybych tady měl ty zadní sedačky, tak bych na nich teďka asi takhle seděl. Tady vidíte, že je prostě úplně skvělá ta panoramatická střecha, která k tomu dodává opravdu šmrnc. Je tady spousta přirozeného světla v tom interiéru a tohle je prostě perfektní. Kdybych aspoň trochu mohl a objednával si toho Multivana, tak určitě bych tady tuhle panoramatickou střechu chtěl, protože ta tomu dodává úplně jiný kouzlo. Jinak je tady k dispozici i spousta USBček na nabíjení. Vidíte je třeba i tady vzadu, což vidíte, že už je prostor pro ty zadní cestující, tady mají pásy. Zase nějaká schránka na pití. Zase další stolečky, tady máte USB-C, to samé samozřejmě na druhé straně. No a ty USB-C máte tady i pro tu druhou řadu a nacházejí se konkrétně tady. A tady vidíte i další reproduktory toho systému Harman Kardon. No a co se týče ještě toho výdechu klimatizace a dalších lampiček, tak ty jsou samozřejmě k dispozici i pro ty lidi, kteří cestují v druhé řadě. Vidíte, že tady si to můžete oddělit nějakou sítí nebo mříží, jednak tady ten zadek Multivana, ale je to možné dělat už i od té druhé řady, to znamená hnedka za sedadlama řidiče a spolujezdce. No a pojďme se teďka spolu podívat ještě dozadu a do kufru. Tak a přístup do zadní části Multivana je tady přes zadní elektrické dveře. Tady si je můžeme ještě zavřít. No a už se dostáváme k té zadní části. A tady mimochodem vidíte parkovací kameru, která je skovaná tady u SPZ-ky a musím pochválit její obraz. Obraz je ostrej, nezrní ani ve zhoršených světelných podmínkách a všeobecně s kamerou a s rychlostí jeho náběhu jsem byl docela spokojený, takže za tohle má ode mě Volkswagen pochvalu. A pokud otevřem ty páté dveře, tak tady vidíte to, o čem jsem vám předtím říkal, že oni se otvírají opravdu hodně do široka a musíte dávat pozor na to, jak blízko stojíte u zdi. Výhodu tady těch velkých dveří ale vidím v tom, že se pod ně můžete takhle jako docela komfortně skovat, když prší. Jo, když tady nakládáte nějaký materiál, nějaké věci dovnitř, tak opravdu na vás pršet nebude. Navíc ten celý prostor, a to je úplně stejný jako u Caddyho, je nadstandardně nasvícený. Tady máte k dispozici jednu lampičku, tady máte k dispozici druhou lampičku, tu si ještě můžete takhle vzít a takhle si ji můžete, prostě z toho přenosná baterka, která se, když ji nepotřebujete, tak má tady svoje místo a tam se jako nabíjí a jinak standardně slouží teda k tomu, aby vám osvětlovala ještě víc ten kufr. No ale ten největší zdroj světla, který tady je tady v těchto těch pátých dveří a jak vidíte, je to trojice ledek, 1, 2, 3 a opravdu to nadsvícení celého toho zavazadlového prostoru je nadstandardní a nejen, že to nasvětluje ten zavazadlový prostor, ale vlastně i celý ten prostor tady před ním. Takže za tohle já Multivan chválím a když se balíte v noci, jedete někam na letiště, tak určitě tady si nebudete muset přisvicovat žádným telefonem. Tak, co se týče toho prostoru, nevím, jestli to potřebuje nějaký extra komentář. Vidíte, že samozřejmě Multivan je bezednej. Když tady máte ještě tu třetí řadu sedadel a máte je zaražený úplně dozadu, tak tady máte potom ještě k dispozici takový jako platíčko a vidíte, že to platíčko má tak jako 25-30 cm, takže ty sedačky jsou přijetý opravdu až tady ke konci a ten zavazadlový prostor tady vlastně žádnej není. Jo? A jenže vždycky máte možnost posunout to trošku víc dopředu a to nemusí být tak, aby jako ty cestující byli nějak byti na prostoru před kolenama. No a jenom co se týče té prostornosti, já jsem si tady na vás vzal dneska metr, aby jsme se spolu podívali na to, jak to asi zhruba je. Takže když ten metr jako kdyby vytáhnu, jo, takže a přijedem tady na tenhle konec, to znamená tam, kde končí ta sedačka z té druhé řady, tak my se pohybujeme na nějakých, řeknu, tam, kde dolíhají ty páté dveře, tak já si myslím, že to je někde tady v těchto místech. Takže máte k dispozici nějakých 1,20 m ty ložní plochy, což je jako opravdu hodně. A tu sedačku mám posunutou tak, jakože je na doraz vlastně vzadu.
To znamená, já když ji vemu a nechal bych tady jako nějaký prostor pro ty kolena aspoň, jo, což takhle už není, ale kdyby byla fakt krize, potřeba jste něco převážet, tak takhle už by se sem asi nějaká noha vešla. Tak ten prostor se samozřejmě ještě víc prodlouží a já už jsem se na to díval trošku s předstihem. Když to tady teda uděláme ještě jednou, tak vidíte, že když mám ten pás zase tam, kde už by se dalo skládat nějaký zavazadla nebo něco, tak se nám to tady prodloužilo o nějakých dalších 20 cm, je tady nějakých třeba 136. No, takže variabilita toho zavazadlového prostoru je opravdu velká a když si sem dáte ještě nějaký síťový program, aby vám ty věci tady nelítaly, tak opravdu si myslím, že na ten výlet do toho Monaka vám to bude stačit úplně s přehledem. A máme tady k dispozici ještě elektricky ovládanou kouli, která vám tady takhle přijede, takhle ji tady zaaretujete a můžete samozřejmě využívat i tažní zařízení. Stejným způsobem se potom i koule skovává, takhle kliknu, koule se takhle povolí a vy ji tam takhle můžete skovat. No, tak. Takže to máme asi k tomu interiéru, exteriéru. Pojďme si říct teďka, jak Multivan jezdí, jaký jsou ty jízdní jeho vlastnosti, jaké jsou ty dojmy a kolik stojí tady tahle verze a vůbec, jak se všeobecně pohybuje to cenový rozpětí od toho základního až po ten nejlepší. Tak, co se týče jízdních vlastností Multivana, já jsem byl překvapený z té věci, kterou už jsem vám vlastně trošku zmínil, a to, že to auto poměrně málo působí dodávkovitě. Spíše to opravdu, ten dojem z toho je jako zřízení nějakého většího osobáku. Nahrává tomu i ten velký raid, opravdu se s tím vytočíte jako na pětníku, ty nevím, kolik to je přesně v metrech, nicméně je to minimálně na úrovni osobních aut, možná bych řekl, že i trošičku líp. A ta jízda je plavná, hlavně díky tomu podvozku DCC. Ten samozřejmě hraje svoji roli, je to buď od velkého komfortu až po de facto to nastavení sport, který jako kdyby to řízení i celý ten podvozek stuhne a máte od něj takovou jako lepší odezvu. Já jsem většinou jezdil na ten komfort, mě vyhovuje, jako když se to houpe, když je to takový jako plavný. Co se týče odhlučnění, tak řekl bych, že to tak jako odpovídá tady tomuhle modelu. Do nějakých 110 je to auto docela tichý. Když už jedete 130, tak ten hluk je tady samozřejmě vyšší. Máte tady možnost si připlatit i za akustický skla, my je tady nemáme, to znamená, získali byste zdvojený sklo vepředu, samozřejmě to je atermický sklo ještě, který brání prostupu tepla a potom tady tyhle skla vzadu. No a těm jízdním vlastnostem. My tady máme 2litrovou naftu, 110 kW. Ten motor my už známe z Volkswagenu Caddy, který jsme testovali minule a budu chválit úplně ty samé věci. Ten motor je velmi tichý, nežere, ta spotřeba je velice nízká a je skvěle sladěný s tou automatickou 7stupňovou DSG převodovkou. Zároveň ta převodovka to auto jakoby netrápí, takže když nemá dost síly, nebojí si uřadit, nebojí se podřadit o 1 stupeň a opravdu ty síly má dost a řekl bych, že ten motor tak jako příjemně dýchá. Největší devíza toho motoru je podle mě ta spotřeba a to ticho. Ten motor je prostě perfektní tady v těch ohledech. A musím říct, že když jsem měl takhle při pátečním hustým provozu po okreskách, jak to dovolí, to znamená, že moc rychle jsme nejeli a jezdilo se tak kolem 80 km za hodinu, ve městě kolem té 40, 50, tak na nějaký 250 km trase jsem dojel s výslednou spotřebou 6,1 litru, což mě na takhle velký stroj přijde teda hodně zajímavá hodnota. Čekal jsem ji minimálně tak o 2 litry jinde. Tak. Pojďme si ještě povědět něco všeobecně o těch motorizacích, které se nabízejí. K dispozici máte celkem 4 motory. Základní je 1.5 TSI o výkonu 100 kW, potom je 2 litr TDI o výkonu 110 kW, pak máte 2 litr TSI benzínový o výkonu 150 kW a ještě se T7 dělá v plug-in hybridu 1.4 TSI 110 kW.
Co se týče té spotřeby toho 2 litrů, těch 110 kW, jak jsem říkal, měl jsem něco lehce na 6 litrů. Všeobecně takový ten kombinovaný cyklus, pohyboval jsem se za ten testovací týden něco kolem 7,2. Takže myslím si, že i když budete jezdit trošku jako rychlejc, tak jako třeba kolem těch 8, 8,5, jo, nebo i do 8 se můžete úplně v pohodě pohybovat. S lehkou nohou, jako jsem jezdil já, to může být i lehce nad 7 litrů, což mi opravdu nepřijde špatný. Jednu věc, co bych ale zmínit chtěl, ta dynamika. Všeobecně, jakoby, zmiňoval jsem to i u toho Volkswagenu Caddy, přijde mi, že by tady těm užitkovým vozům Volkswagen slušely trošku silnější motory, kdyby tam byl na výběr aspoň jako jeden. Tady ho máte a je to teda ten 2 litr TSI 150 kW. Já nevím, kolik lidí bude ale ochotno si vzít jako kdyby takovýhle silnější benzín v tomhle autě, protože si myslím, že ta spotřeba tomu bude poplatná a že to bude nad 10 litrů. Jo? Nejsem si úplně jistý, přece jenom z mýho pohledu ta nafta je přesně to, co těm autům sluší. A kdyby tady byl k dispozici ten 2 litr, ne ta 110, ale třeba něco kolem těch 140 kW, tak si myslím, že by to bylo o něco lepší a myslím si, že by to mohla být možná i ta nejčastější volba, s kterou by zákazníci jako rádi odcházeli. Tím nechci říct, že to je nějaký špatný, ale přece jenom těch 110 je to, pokud potřebujete třeba někoho přijet na okresce, máte tam nějaký lidi, máte tam nějaký zavazadla, je to trošku s rozeběhem, musíte to trošku rozkutálet, abyste předjeli. Ta převodovka jako ví, co má zařadit, nezmatkuje, tohle je všechno v pohodě, ale myslím si, že autu o takovýhle tonáži by slušelo něco kolem 140-150 kW a ideálně, kdyby to mohla být ta nafta. Tak a pojďme si ještě něco povědět o cenové politice Volkswagenu. Multivan můžete mít ve 3 variantách. Základní se jmenuje Multivan, druhá se jmenuje Life a třetí se jmenuje Style. Vždycky vám to tam přihraje samozřejmě nějakou výbavu navíc. K těmhle 3 výbavovým liním můžete mít mraky příplatků. To znamená, vy si i z toho základního, z té verze Multivan, můžete pomocí příplatků udělat už tu druhou verzi Live. Takže tolik asi za mě k jízdním vlastnostem, motorům, výbavám a cenové politice Volkswagenu. A to poslední, co bych ještě zmínil, kdybych měl vytáhnout 3 plusy Multivana T7, tak za mě je to určitě to slazení toho motoru a motor samotný plus toho DSG. Opravdu komfortní jízda, ta převodovka ví, co má zařadit, ten motor je velmi tichý, je takový jako pružnej a nežere. Opravdu jako jezdit s takhle velkým autem kolem 7 litrů mi přijde hodně v pohodě. Takže tahle kombinace motoru a převodovky je jedna z nejsilnějších devíz Multivanu. Druhá věc je ten komfort. Já jsem byl překvapený, jak T7 se odosobnila od té dodávkovitosti a řídí se to víceméně jako osobák. Opravdu hnedka po pár kilometrech vám to sedne do ruky a nemáte pocit, že řídíte takhle hrozně velký auto. Hezky se s tím jako zžijete, i ten komfort je tam dobrý, nevrže to, což je jedna z nejsilnějších devíz toho Multivanu, jo? Že opravdu to auto je dobře slícovaný, ani vzadu v tom prostoru, jak jsou ty sedačky, jak jsou tady ty stolečky, nic nevrže a to auto je opravdu klidný, tichý a komfortní a ještě tomu přihrává něco i ten adaptivní DCC podvozek, který když si dáte na komfort, tak je to velice, velice plavná a pohodová jízda. A to je vlastně de facto i taková jako třetí věc, kterou jsem chtěl zmínit a je to ten dojem z toho osobáku. Jo? Takže opravdu nemusíte se bát, že byste si tady kupovali, řeknu, převlečenýho Transita. No, kdybych měl říct nějaký 3 věci ke zlepšení, tak trošičku mi neseděly tady ty přední dveře. Prostě dost často se mi stalo, že jsem je nedovřel, nedobouchl, musel se s tím třísknout trošku víc a vzhledem tomu, že jsem si všiml, že se to děje u těch spolujezdců, který se mnou jeli, tak možná jenom to je taková jako první věc, kterou bych jako zmínil, že to dovírání těch dveří mohlo být trošku jako takový, jako mohlo být prostě měkčej. Druhá věc, už jsme se o tom trošku bavili, a to je, že mi tady v nabídce těch motorů chybí nějaká silnější nafta. Jo, kdyby tady byl nějaký motor, který by měl aspoň kolem těch 140-150 kW, byl naftovej,
tak si myslím, že by to bylo super. Alternativa tady benzínová je, ale já prostě nevím, jak to bude s tou spotřebou. Tam jako za 7 litrů určitě jezdit nebudete. A myslím si, že když to občas proženete po dálnici, tak z 2.0 TSI 150 kW to půjde přes těch 10 litrů. Ta nafta by tomu přece jenom slušela víc. A třetí věc, kterou bych jako zmínil, je, že mi možná, když už jsem měl vzadu na skáre nějaký věci u těch pátých dveří, jo, to znamená, měl jsem tady nějaký náklad, který jsem měl až podsud a potřeboval jsem tam ještě hodit nějaký drobnosti, tak prostě musím otvírat celý tady ty velké dveře, který občas opravdu, když tady máte nějaký sloupek nebo stojíte u té zdi, tak prostě je to takový nešikovný. Kdyby tady šlo otvírat jenom to samotné sklo, myslím si, že by to bylo jako lepší a myslím si, že takovýhle drobný nápad už tady třeba jako být v sérii mohl. Takže to je za mě už asi úplně všechno k Multivanu. Podle mě je to ikona, která žije dál. Teďka přinesla zase nějakou evoluci vzhledovou, zejména teda komfortní, a já si myslím, že jako to, jak se to pohybuje i na tom vojetým trhu, hovoří za vše. Ty Multivany, prostě ta cena jejich klesá velmi pomalu, i 10letý kousky jsou velice drahý, to auto má svoje kvality a já si myslím, že tady ten nástupce T7 v tomhle duchu rozhodně pokračuje. Tak, to je za mě všechno. Já doufám, že se vám recenze líbila a my se spolu uvidíme u nějakého testu zase příště, tak se zatím mějte dobře.